Ahoj, vítám vás u dnešního videa společně s Martinem Škábou. Ahoj Tome, krásný den. Letos je to vlastně první video s Martinem a zaměříme se na trendy ve výživě pro rok 2017. Martine, co nám k tomu řekneš? Tak je to jednoduché, Tome. Já jako samozřejmě procházím zahraniční instituce, mám lékaře ze zahraničí a samozřejmě lékaře a specialisty tady z Čech, tak samozřejmě si dělám určitý průnik těch informací a pochopitelně některé informace na sebe zkouším, ty, které se dají otestovat. No a samozřejmě potom s tím pracuju. Některé věci, které samozřejmě teďka vám tady sdělím, určitě třeba znáte, ale já se snažím na tu výživu dívat z více úhlů pohledu, protože víte, že když jsem se dříve tím vrcholovou sportovní činností hodně zřídil, tak se na to nekoukám jenom úzkoprse. Takže pojďme rovnou na věc. První věc, a to už jste ode mě slyšeli, na tom se shoduje čím dál tím víc institucí a lékařů, že takzvaný střevní mikrobiom je to základ, co znamená, že pro vás jednoduše. Rovnováha v tenkým a v tlustém střevě je obrovsky důležitá. Tlusté střevo, představte si jednu z velkou symbiózu různých bakterií a cílem je ta rovnováha, aby tam byla stravou navozována. To znamená, že jak si můžeme pomoci jednoduše ve stravě. Konzumujte, prosím vás, fermentované potraviny, chcete-li kvašené. Já, jak dělám různé workshopy ve firmách, ptám se na přednáškách, lidí tom to ví, a ptám se jich na to, jestli konzumují třeba například tak typickou super potravinu pro Čechy, a to je kysané zelí. Ale jakákoliv jiná fermentovaná zelí, dá se sfermentovat mrkev, cibule, česnek a tak dále. Prostě lidi to vůbec nejedí, za tak 100 let se to zapomnělo. Já vím, že si nekoupíte v supermarketu žádnou vlastně zeleninu bez sterilizace, pasterizace, konzervantů. Je pár firm, které se dají koupit. Ty se tím zabývají. Ano, protože vlastně taky se zabývám tím, že testuju a komunikuju s těmi výrobci, anebo se to musíte dělat doma. A to je první věc, která je základ. Opravdu se prokázalo, že když si koupíte nějakou tabletu i s probiotikama nebo prebiotikama, tak vlastně to má třeba desítky vlastně různých těch bakterií. Když to těch kmenů může být několik set, když si dáte opravdu kvalitní pestrou stravu z hlediska kvašené zelení. Kdo z vás zatím třeba tomu, dejme tomu, tak nemusí tu kvašenou zelení nebo ještě se tam nedostal, tak samozřejmě jsou i kvalitní fermentované výrobky, jako je ovčí, kozí sýr, pardon, jogurt, nebo jsou i výrobky, které jsou třeba z krav, ale plemene Jersey. Dá se všechno nastudovat, nemůžu chodit teďka do detailu, ale to je první věc. Další věc, když vezmeme třeba spektrum tuku. Lidi, počkej, já zastavím ještě. Ty vlastně mluvíš o tom tenkým a tlustým střevě a o té kvašené zelenině. A to je z toho pohledu, aby se teda vyčistily ty střeva a pak ty živiny fungovaly líp, že jo? Tak vyčistily, to není úplně správný point. Tam jde o to, že samozřejmě v tlustém střevě je rovnováha vlastně těch patogenních bakterií, to znamená, že ty by tam měly být v minoritě, to znamená, že v menší množství a těch vlastně probiotických. To znamená, že jde o tu rovnováhu, protože tam dochází ty bakterie, si představíte, ty zdravé bakterie pomáhají tvořit jiné vitamíny, dochází k tomu, aby se zase lépe využívala ta strava, jestliže dochází k různým hnilobním procesům, jo, které tam nemají být, tak se to dostává vlastně skrze krevní oběh zase do jater, to znamená, že ty se zatěžujou a tady ty metabolity díky špatnému trávení nebo zahnívání tím, že ty lidi mají samozřejmě špatnou peristaltiku, nedostatek vlákni a tak dále, tak je to velký problém. Další samozřejmě, on to souvisí s celým tím traktem. Mohli bychom chodit teďka do detailu, že lidi nekoušou, zapíjejí jídlo, jo, tím pádem samozřejmě koncentrace kyseliny chlorovodíkové a mohli bychom od toho žaludku jít až dolů. To jsem nechtěl chodit do takových detailů. Mé cílem je teda sníst méně stravy, ale víc využít, jestli to samozřejmě, protože vemte si to, že to si zase nacházíme na téma, odbočili jsme, ale to je pravda, že sportovci, kteří tě určitě sledují, řeší to, že si někdy přečtou, kolik gramů bílkovin nebo gramů sacharidů na kilogram vlastně tělesné váhy nebo svalové hmoty mají přijmout. Ale kde se řeší absorpce? Prosím vás, vy si najdete, že si máte dát po cvičení 40 gramů proteinu a jak víte, že vaše tělo syntetizuje v tom tenkým střevě tolik a tolik bílkovin. Jak se to dovedete zjistit? Nemůže to být náhodou taky tak, že zatížete to tělo nebo obohacujete pouze stolici? Jak to, že mám prostě lidi, kteří jsou prostě jedí tolik a tolik živin a nic neděje? Takže prostě ten gastrointestinální trakt je vlastně důležitý, ale o tu skladbu stravy, to, co já jako výživář můžu řešit. A ty si vlastně říkal, že v druhé fázi jsou to teda tuky. Ano. Hodně řešený téma, určitě. Omega 3, 6, 9. Ano, teďka nebudeme chodit do detailu, ale důležitý je potřeba, že mít tu pestrost. Jak nasycených, tak nenasycených. To znamená, že jedna věc je třeba, nemůžeme tady řešit to, že extrapanenský kokosový tuk je složen z kaprinové a ještě třeba laurové kyseliny. Nějaké C8, C10, to nemá co řešit. Ale řešit má smysl to, že tento tuk se třeba jinak využívá, ale je potřeba ho mít v jídelníčku. Nebudeme tady řešit beta-oxidaci nebo ketony a takovéhle věci, ale cílem je vědět, že třeba avokádo, namočené mandle, namočená semínka nebo nějaký kvalitní ovčí kozí sýr. A jeden
zdroj tuku rozhodně nestačí, jako sočovačí a semínka. To ne, prostě jde o tu širokou škálu. Mm-hmm. Prostě dneska se lékařská i ta vědecká instituce... Takže mít v kuchyni prostě spoustu různých ano, tuků. Ano, i na tom talíři. Představte, k tomu se dostáváme ke skladbě talíře a že dříve to bylo tak, že vlastně lidi jeli hlavně nízkotukovou stravu. To znamená, že když si představíte talíř, většina lidí tam má velké množství rýže nebo brambor, nějaké maso nebo rybu nebo sýr nebo vejce a malinko zeleniny. Dneska je to o tom, že samozřejmě cílem je, aby takzvaná glykemická nálož, kdo se o to zajímáte, neboli aby ten pokrm celkově minimálně vlastně ovlivňoval hladinu krevního cukru. Tím pádem, aby hormon inzulín byl vylučován v co nejmenší míře. Protože samozřejmě to je důležitý na další povídání, ale cílem je, abyste si vzali to, že když talíř rozdělíte na čtvrtiny, tak každá ta čtvrtina je pro nějaký typ jídla. Mm-hmm. Jedna čtvrtina budou třeba ty živočišné bílkoviny, neboli potraviny, které toho mají nejvíc, takže třeba ryba, maso, mléčný výrobek, vejce. Teďka neřešíme, jestli jste vegetarián, vegan, paleostravec, tyhle ty detaily neřešíme. Další část bude sacharidová, to znamená, že brambory, rýže, jáhly, quinoa, amarant. Další část je třeba zelenina. Nebo třeba určitě. A ta zelenina třeba je zeleninová polévka, ta je typická pro zimu. Nebo tam máme třeba teplně upravenou zeleninu. A klidně v tom může být třeba část syrové zeleniny, třeba té kvašené. A poslední část, to znamená, že čtvrtá čtvrtina, to jsou tuky. Na ty nezapomínejte, tam patří třeba avokádo, kokos, nebo ty namočené ořechy, nebo tam patří ty lněná semínka, chia semínka. Kokosový olej. Ten kokosový tuk, to beru stejné. A nebo prostě zálivky těch olejů, jako je ten extrapanský olivový olej, třeba s tou aciditou pod 0,3. A ten takové talíř rozložený funguje, jestli chcete přibírat, hubnout nebo řešit vitalitu. Protože ta energetická hodnota je dostatečná. Teďka neřeším přesné rozložení živin, ale jde o to, že ta sacharidová složka je tam v menší míře. Mm-hmm. Ale vy máte potom energii, protože všechno to je o vyzkoušení. Dostávám se k dalšímu bodu. A to je to, že vědecká veřejnost se zaměřuje na tom, jak pracovat s tím, že není prokázané, že potřebujete snídat. Jakože to je nutné. Dá se udělat to, že jestliže vstáváte ráno na budík, tak je potřeba se zaměřit tím stylem, že potřebujeme nejdřív, aby se vaše tělo probralo, aby ten gastrointestinální trakt začal fungovat. Mm-hmm. Takže nejdřív, když si člověk udělá ranní hygienu, i dutiny ústní, potom se napije, samozřejmě něco teplejšího, už víte, že se řešíme zázvor, kurkumu, různý superpotraviny a podobně. A potom samozřejmě, když už jste zvyklí a naučíte to tělo i s tím propojením té mysli pracovat, aby ta beta-oxidace, ta lipolýza, vlastně, aby to tělo dovedlo pracovat s těma tukama, bez příjmu sacharidů, no tak můžete si jít ráno do posilovny zacvičit. Asi víte, že do mě sledujete, že v roce 2020 jsem skončil vlastně se sportovní činností z hlediska silového trojboje. 2002, no. Jo. A jde o to, že jsem se hodně zřídil a vždycky jsem byl zvyklý cvičit třeba dřepy tak, že jsem si dal 2-3 hodiny předtím obrovské množství rýže třeba a masa. Jo, abych měl tu energii. Abych měl energii, abych tam měl sacharida a podobně. Nic jsem v tu dobu vůbec nevěděl o nějaké lipolýze a podobně, a ty trenéři to taky nevěděli. A dneska samozřejmě, když pracuji i ze sportovci nebo s ultramaratonci, dá se vytrénovat to tělo, že když si dáte třeba avokádo, kokosový tuk, nějaké namočené mandle, tak za půl hodinu, za hodinu si můžete vyběhnout a ty lidi, co třeba o ně se starám, zvládnou třeba fakt uběhnout 60 km. Jo? Nebo třeba normálně jdeme cvičit spolu. Ano, nezvedám ty váhy daleko, co jsem zvedal. Ani tu muskulaturu nemám. Ale podstatně je to, že když si dám třeba 100 na dřep a jdu si s tím zacvičit, tak se dá cvičit na lačno. Takže to je další trend, kterým ty se vlastně potřebuje. Ty jsi vypěstoval vlastně to tělo, že funguje teda na ty zdravý tuky? Ano, ono to funguje i normálně na tuky, jako které máte celkově, v těle. Celkově, ano, celkově, jo, protože dochází k té beta-oxidaci, to znamená, že i když máte nízké množství. Jak to třeba trvá, než si na to člověk zvykne. Tak je třeba, většinou třeba co s těma klientama, tak pracuju, když je tam rovnováha i s tou misí, tak ty dva měsíce, tři měsíce. Se dá vytrénovat na to, abyste prostě byli schopní, že třeba já jsem podle vlastně určitého segmentu metabolického typování jsem ektomorf, neboli vidíte, že jo, hubený člověk, hubená kostra, sice mám sílu, ale měl bych jíst třeba každý 2 hodiny. Mm. Nikde se v těch příručkách nepíše, že bych mohl vydržet 5 hodin bez jídla. Ale všechno se dá vytrénovat. Mm. Právě proto to je o tom testování, ne o to, co si instituce vymyslí, nebo co dokážou nějakýma metaanalýzama, přes studie jedna osoba nic neznamená, znamená metaanalýza, ale jde o to, prostě co to udělá ve vás, jak si vyzkoušíte, prostě jak to funguje. Jo? Další věc, spánková hygiena. To je nesmírně důležité, protože spánková hygiena je vlastně metodika, jak se chovat, než usnu a vlastně co dělat i během spánku. Aha. Do toho spadá například, jako ten elektrosmog z hlediska třeba toho záření, jako vydávají počítače, jaký vydávají Wi-Fi, mobily. Že by nebyl kolem tebe žádný záření. Další jas.
Jo, no, je vlastně no. Je jas počítače. Protože dneska je běžné, že lidi usínají tak, že se koukají na Facebook, na Instagram, přes nebo mobil, na televizi, nebo na televizi, nebo na tablet. A ten jas je obrovský, třeba kolikrát je 6,5 tisíce kelvinů. Je to úplně jiný jas, než třeba když jste seděli dříve před 100 lety u ohně nebo u svíčky. To bylo třeba 1900 kelvinů. Takže to ty lidi probouzí. No to probouzí, protože tam to všechno souvisí s tím, jak se vám vylučuje hormon melatonin. A když pracuju s lékaři, kteří vlastně řeší vůbec to, jestli máte dostatečný spánek, jestli se budíte, spánková deprivace a další věci, tak třeba tohle je nesmírně důležité, protože během spánku to ovlivňuje tu hormonální soustavu tak, že ty lidi najednou třeba se nevyspějí, během dne se potom přejídají, to samozřejmě souvisí s leptinem, grelinem, s těma hormonama, souvisí to a zase se stresovými hormonama, souvisí to samozřejmě i s mozkem, že během toho spánku se člověk neodpočine a tak dále. Takže to je jedna věc. Další věc, to nahrne, že jo? Ano, další věc je, že trendem je, co se ty instituce shodují na tom, jak jíte ten vlastně nutriční timing před spánkem. Ano, představte si, že docvičíte v 8 hodin večer a chodíte spát pravidelně v 10. No, takže zkuste, nevím, jestli jste asi sportovci, kteří tady sledují Tomáše, víte, že když se zacvičíte a přijdete domů v 9, těžko usnete v 10. Jo? Z toho vyplývá, že tam jsou určité záležitosti, co jíst a prostě, jestliže ještě se potom na rovinu do sebe dáte obrovské množství bílkoviny, které jsou těžce stravitelné a zatížíte. Třeba kasein a takovéhle věci, tak tím pádem samozřejmě, a zase nemůžeme teďka tady řešit, jaký jsou rozdíl mezi beta-kaseinem A1, beta-kaseinem A2, ono to prostě se nedá teďka v tomhle tom jaksi říci, protože říct obecně, že mléčné výrobky jsou to špatné, řešíš teda za svýma klientama. To se nedá, že jo, protože nemůžu tady teďka klientům vysvětlit prostě tyhle ty charakteristiky. Cílem tohoto videa je, abyste se zamysleli nad tím globálem, jo, od každého něco vzít. A ta spánková hygiena je důležitá, jaké třeba minerály chybí. Jo, těm většina lidem, co se zjistilo s těma lékařema, a to je velice zajímavé. Tak, jdeme dál. Jo, a to je o tom, že například řešili jsme omega 3 masné kyseliny, respektive tuky jsme řešili, ale ještě jsme dneska řešili přesně omega 3, neboli EPH, DH, to jsou zkratky pro eicosa, pentano, docosa, hexano, to jsou esenciální neboli nezbytné masné kyseliny, které se vaše tělo neumí vytvořit. Musíte je přijmout stravou. Prosím, pokud se koukáte vegetariáni a nastudovali jste si, že omega 3 masné kyseliny formou třeba takzvané ALA, alfa-nulová kyselina, tady potom potřeba si dávat pozor, protože ta konverze je 1%, přeměnitelnost té alfa-nulové kyseliny na tu EPH, DHA, jo? Takže nemůžete sníst dostatek semínek na to, abyste přijmuli dostatečně těchto esenciálních masných kyselin. To není možné. Jo? Protože samozřejmě semínka, zrna, i ořechy zase, i luštěniny obsahují hodně množství takzvaných antinutričních látek, takže musíte tak to upravit, jak to jíst. Jo, takže když si dá někdo neupravený semínka, tak to nefunguje úplně. Jako, ne, jako nefunguje, to si můžete i ublížit, jo? Protože samozřejmě já jsem to vyzkoušel, že jsem třeba denně jedl, já nevím, klidně... Hrst semínek a zase musíte se dočíst toho, že se musí namočit, odmočit, chcete-li, protože jde o to, že se potřebují snížit inhibitory klíčení, jo, a to je další problematika, to stejně jako s ořechama, jo, ale jiná kapitola je to, že když se vrátíme k těm omega-3 masným kyselinám, tak se prokázalo, že oni jsou velice náchylné na oxidaci, neboli na destrukci díky vlastně těm kyslíkovým radikálům, takže se dozvědějte, jaké formy, už jsme o tom mluvili, jaké formy omega-3 tuků jsou důležité. Zjistíte, že krylový olej a podobně jsou opravdu důležité doplňky. Další věc třeba zjišťování vitaminu D. Vitamin D zase je důležitá vlastně faktor, ukazatel toho, jak vám ten metabolismus funguje. Zase dá se otestovat, můžete si to nechat udělat testy u lékaře, jaké máte hodnoty, nezapomínejte na tom, jaké jsou i zdroje. Takže tohle to i v čem je dobrý ten vitamin D? Ten ovlivňuje veškeré metabolické procesy. Jo, to je jedno, jestli budeme mít řešit imunitní systém, jestli budeme řešit vůbec hormonální systém, jestli chceme někdo chce nabírat, někdo se zase hubnou. Jo, ten vstupuje. Ten vitamin D to, do toho hraje jako velkou roli. Jo, obrovskou. Jo. Teďka nemám prostor tady řešit do detailů, ale jako vemte se to, že jenom jak sluneční záření to ovlivňuje tu tvorbu a tak dále. Jo, to nemůžu chodit teďka do detailů. Jo. Další věc, je obrovsky důležité přijmout fakt a zkoušet cvičit ráno. Opravdu vědecká veřejnost se vlastně jakoby shodla na tom, že když cvičíte ráno s vysokou intenzitou, takže třeba 15 minut, že to je úplně jinak efektivní, než když cvičíte večer. Aha. Jo? Znamená, že dneska není o tom, abyste trávili, pokud milujete posilovnu klidně, ale nepotřebujete pro ty veliké výkony, pokud jste na amatérské úrovni, stačí vám třeba 3x za týden, 4x za týden 20 minut, půl hodiny.
Ale intenzivně, neznamená to, bez že pauzy. Si dáte, ano, dáte si bench, já to sleduju stále, až tam chodím málo, cvičím si doma, že si lidi dají bench a potom 4-5 minut, 10 minut tam si povídají. Jo, jo. A prostě to není nic intenzivního, jo, nebo sprinty někdo dá a tak dál, takže zamyslete se nad tímhle s tím. Takže spíš cvičit kratší dobu, ale intenzivnější. Ano, ano, to ano. Se opravdu prokázalo, ano. Že se tam neřeší vůbec tepová frekvence. Rozumím. A to už je jedno, jestli řešíte nárůst síly a svalu, anebo řešíte hubnutí, anebo jenom vitalitu. A co se týče třeba sedavého zaměstnání? Sedavé zaměstnání to je velice důležité, protože samozřejmě, jak víte, že třeba organizace NASA nebo Harvardská univerzita. Spoustu lidí třeba chodí ano. do školy, anebo ano. právě v kanceláři pracuje. Problém je to, ano, tohle takzvané kontinuální sezení je velice špatné. Ano. Prokázalo se těma institucema, že když vlastně sedíte delší dobu jak 8 hodin, respektive když se to rozkouskuje, takže byste měli správně podle těch metanalýz každou půl hodinu vstávat. Jestliže se nezvednete z té židle, přepíná se metabolismus do vlastně velice destruktivního módu, jak to nazývá například organizace NASA. Jenomže řečeno, dneska se snažím s lidma vyjednávat, aby se buď to zvedali, nebo aby měli polohovací stoly. Ano, ano. Dá se to, nejsou to žádné veliké investice. Investice do notebooku je několikanásobně dražší než takový polohovací stůl, kde si jenom vždycky zvednete do té poli ten počítač. Jo? Takže tohle jsou všechno jakoby důležité věci. Další, že lidi zapomínají třeba konzumovat ryby. To stále tady čeká. Jo, akorát, ryby? Že právě potřeba se orientovat ty ryby, abyste člověk zjistil. Zase nemůžu chodit teďka do problematiky ryb, je to složité, ale abyste věděli, že jestliže jíte ryby jednou za 14, jednou za měsíc, tak neřešte nic. To stejně jako z jakoukoliv potravinu. No, se doporučuje, aby bylo každý den na tady no, ryba. Když jí máte každý nebo aspoň každý týden. No, přesně tak. No, tak každý den to nestačí. Z mého pohledu optimálně tak 3x za týden, 4x. Ale musíte vědět, které ryby jsou nejvíce postižené vlastně třeba. Například těžkými kovy, které jsou třeba nejvíce postiženy nějakými reziduji po antibiotikách. Ano. Teďka to tady nemám prostor rozebrat, protože na to je potřeba se zase... Jo? Cože? Nějakými hormony s antikoncepcí. No to je na dlouhý povídání. My jsme tady mohli řešit ještě filtrovanou vodu, což samozřejmě taky velice důležité, to, co vlastně vodu. Tady vypijeme. Mohli bychom tady řešit konzervy a tak dále, endokrinní disruptory, ale to teďka není prostor jen toho videa. Videa a vlastně to, co jsme teďka tady řekli. Cílem je teda jíst ryby. Pravidelně jíst ryby. Ano, a jaký ryby? No ale to jsem říkal, teďka to není možné rozebrat, protože na to je potřeba více úhlu pohledu, protože někdo má nějakou alergii na něco, někdo nemůže takhle, někdo má takovou úpravu, do toho vstupuje taky to, že ten člověk není ochoten si to koupit, protože na to nemá peníze, nebo ten druhý zase se to nechce upravit. To se říká třeba, jestli mají stresky, že jo, a podobně. Já říkám, tam jde o to, že v prvé řadě... Ano, tak věcí do toho nechci chodit do ryb, protože to je náročné téma, ale určitě se dají najít. Ale jde o to, že opravdu. To je jako ve všem. Nechci teďka chodit do detailu, protože to není možné to rozebrat, tak aby to mělo ucelený obrázek. Tak já myslím, že Martin docela vyčerpal všechny témata, bylo to docela náročný, bylo to hodně. Diváci, až já jsem to někdy nestíhal, protože z Martina to úplně takhle lítalo, sršel to na mě tady i na vás. Tak já jsem totiž trošku nadšený, protože dneska jsem byl na jednom workshopu, ale když můžete ovlivňovat lidi ve firmách kdekoliv, tak jste prostě... Kolik tam bylo lidí? Tady bylo 50. Jo, ale prostě zase je to kontrakt, kdy budu moct řešit vlastně ve firmě 2500 lidí. Takže samozřejmě jde o to, že je to o té postupnosti. Takže jsem trošku nadšený, vždycky mi lidi říkají, co s ním za bylinky a podobně, ale ono to je o té rovnováze. Jo? Protože sice jsem dneska stával v 5 hodin, ale když vlastně pochopíte, jak to tělo funguje, dáte tam jednoduché věci a zabýváte se také tou genetikou v tom smyslu, co je typické potraviny pro Čechy. Co tady ty lidi jedli v zimě? Jenom to také stačí propojovat. A jak víte, propojují tu mysl a dá se vytrénovat to tělo. Nemusí člověk mít obrovské svaly jako třeba Tom, ale i přesto může mít tu vitalitu. Prostě ráno si trošku rozhejbat a funguje to. Jo, takže samozřejmě ano, chrlím to na vás, ale cílem tohoto videa, abyste si udali obrázek. Pokud jste vnímali a psali jste si nějaké poznámky, tak pochopíte, že v tom tak je tady, spoustu, tak je tady hodně know-how, vodů. Je tady hodně informací, jo, které se dají použít. A samozřejmě vám pomůžou. Jo? To je přesně tak. A to nejlepší je, když prostě vy si vyzkoušíte, jaký to je si dát ráno na lačno ten pohyb. I kdybyste si udělali 50-100 polodřepů a budete dělat každý den, tak zjistíte, že to je v pohodě. A tak dále. No. A hlavně to na sobě vyzkoušíte a zjistíte třeba, že se cítíte líp a pomáhá vám to. To je důležitý. Přesně tak. Samozřejmě, kdybyste chtěli tady s Martinem spolupracovat a chtěli byste třeba s ním navázat nějakou další spolupráci, pač je to lepší, že ho spolupracovat díl, jako to říkám já, třeba aspoň na 3 měsíce s lidma, aby se někam posunuli, ty je směřuješ ty výživě, já spíš lidi směřuju k tomu pohybu, aby cvičili správně a ty s nima pracuješ, aby jedli naprosto. Správně, aby se dávali správně živiny a fungovalo to. To mě naprosto jsme teďka nahrál, protože já třeba, když učím lidi dřepy, ne, že bych je já učil, protože nejsem trenér, já se mám výživou, ale vždycky říkám, prostě ukažte mi jenom dřep třeba v té firmě. A lidi třeba neumějí dneska udělat dřep, ale zjistil jsem, že třeba, že oni, to je potřeba toho trenéra mít, aby se člověk naučil dát jenom dřepy. Na to, když si chcete naložit jaksi činku na záda. Já teda nejsem fyzioterapeut, ale mám okolo sebe lékaře, jak vlastně ortopedy, tak fyzioterapeuty a stále vidím,
lidi dělají těžké dřepy a propínají nahoře kolena a tak dále, to nebudu teďka řešit. Mm-hmm. Ale prostě jsou maličkosti, které se člověk potřebuje nechat vysvětlit. A je to o nějaké kontinuálnosti, aby ten trenér vždycky to, nebo fyzioterapeut, nebo kombinace vám to otestoval. A to stejně v té výživě. Prostě nic se nestane za jedno sezení a já si myslím, že přidaná hodnota výživáře by měla být taková, že vám volá, píšete no. si a je ta kontinuální práce. Ano, no právě. Abyste byli třeba online na telefonu, když je nějaký problém, prostě, tak se to dá nastavit ty podmínky, aby vám pomohl ve vaší individualitě. Samozřejmě, abyste na to nebyli sami, no, protože ano. když je někdo na to sám a neví si rady, to je snad nejhorší, co může. A nemůže nikomu na telefonu, ano, že jo? Ano. Prostě nebo se s někým poradit, že jo? Tam jde o to. A další věc je, že vždycky je potřeba se na to koukat takzvaně personalizovaně, protože každý je jiný. Každý, vy máte jiné možnosti finanční, jiné možnosti časové, jiné možnosti se dneska návyku, někdo má už děti, někdo dělá děti. A právě proto se nedá univerzálně říci tohleto. Jo, to stejně já vám řeknu, abyste jedli avokádo. Ale třeba vy nevíte, jak si ho koupit, tak poznat. A tak dál, tak dál. Je to více, takže se musí zatím vymyslet něco jiného. Přesně tak. Závěrem tohoto videa bych rád dodal, že vlastně já i Martin chceme spolupracovat s klienty, kteří to myslí vážně a chtějí spolupracovat dlouhodobě. Jo. Protože dva, tři měsíce aspoň. Na i díl, jo. Je třeba bohem díl, protože tam jde o to, že se jasně prokázalo ve všech oborech. Zkuste se naučit angličtinu za týden. Podle mě to není reálné, jo. Nejde. Nebo udělat návyky, jak vést lidi, naučit se prostě obchodovat, telefonovat. A to stejné je v tomhle. Všechno to trvá, všechno ano, trvá. Ano, ale nebo to, že nedávejte si tam ten časový nějaký interval. Spíš to berte tak, že to je super, pokud vy máte možnost něco takového za sebou dělat a poznávat, jak ty potraviny, testovat na to s někým, kdo si prošel tu cestu, protože já vám třeba nebudu mluvit o tom, že prostě vyzkoušel jsem si, když si dám avokádo nebo kokosový tuk a nebudu nalačno cvičit, že se to dá. Ano, třeba nezvednu takové váhy jako vy, ale ten princip je stejný. Někdo z vás zvedne 200 na bench, já zvednu třeba 100. No a co, ale principem je, že dovedu si jít ráno zacvičit nalačno a vydržíte půl hodiny cvičit intenzivně. Jasný, že to jasný. Je vytrénování. A potom zjistíte, že poslední věc, závěr, jak je hrozně těžké, když máte v práci nebo ve škole držet vysoce frekvenční stravu. Že musíte třeba každý 2 hodiny jíst. Jako jsem to měl já. A měl jsem třeba 7 jídel za den. Jak je to strašně náročný myslet, co si máte připravit, kolik máte mít sebou mističek. Je super si to tělo vytrénovat tak, že máte třeba 3 jídla. Dá se to všechno. A to není žádný, že to byl výmysl. Tak daleko jsem se ještě nedostal teda. Ale v pořádku. Dobře, tak jo, tak já ti moc děkuju, Martine. No já taky děkuju. Díky za dnešní video. Doufám, že přijde zase na trénink. A těším se na vás i já, na diváky příštího videa. Taky se budu těšit, mějte se krásně. Naschledanou. Ahoj.